Tentokrát se mi povedlo zdrhnout, ale takový štěstí už nemusím mít příště. Proto by bylo vhodné se dočasně někam zdechnout, pokud se mi to vůbec dá pohoda. Jsem tady, čau. Ty bylo dobrý. Podni se tu NSku a jdem nahoru. A rychle nahoru. Jedu. Ale když tak jsem ready, jo. Jo, pojď na nějakou, pojď na pevninu. Na nějakou pevninu. No tady, jak se tady dám tu, tak jestli dám. A ti tam dal ty šalka dál nejpět, až se poušne. Tady si vezme. A tady si vezme. Jo, já potřebuji akorát envisku, teda. Protože envisky už nemám, jakoby. Jo, NSky jsou tady. Já potřebuji jednu. Kam zmizela? Tady, dobrý. Ne, počkej, vlastně ještě jednu, tak by se byl full. Až full poušne? Jo. Teď jsme šli do pršího bejsky, protože jsme se potřebovali regírnout na nastávající boje. Věřte mi, že nějaký boje ještě nastanou. Já se jako fakt tě nezabiju. A jaký máš kodex, Santina? Pojď, do Je to třeba kamu Strinduper nebo něco? Oni ho zničili. To Jo. někdo suspicious Co dělá? dává blind. Nepotřebuju. Počkej, Lixi, zdráme, pičo. Ty kreténe, vole, idiotskej. Tak ti to nic nevzdala. To, co ale SSák na mě udělal, jsem opravdu nečekal. A já nechci, aby si... Ty jsi... Abus, Tak ty jsi Abus. idiot, kamo. abus. Jo. SSák něco zkoušel a jelikož je majitel a pořádně tam nehraje, tak mi dal nějaký věci na hraní a pro mě to bylo i docela vylepšení, protože jsem tam měl Trident. No man. Kde seš, Xantina? Tak pojď ty kundu. Počkej, ne, kámo, dej mi pokoj. Ne, teďka nám fakt dej pokoj, kamo. Já mu dávám pokoj, no. Každopádně tomu jsem si akorát organizoval inventář a rozhodl jsem se, že odsud vypadnu, protože nechci už, aby se mi něco stalo. Ode mě? Ano, že ji vymenila, nebo prostě No něco. koupil, no. Ne, já pošli mi No, Tak kam se odešel? A proč to tady jako nějak vadí na ten Jo, hej, endfight? SSáku, a dlužíš mi ještě Ano. 2 staky perel, by the way. Proč? No, Že jsme spolu, ne? Jsme, ale je tam potenciál, že ma zradíš. on tě zradí, no. To je jasný. Potom přišel Codex a hledali jsme lidi po mapě. No, jenomže on je tak trochu postižený a prostě zdechl. Já udělám často. Nebo to do shulkerboxu. Já nemám shulkerboxy na rozdávání kodexy, já mám to tam pro sebe a jeba plný. Já mám jeden. Já jsem právě asi nad blokama a já nic neviděl. Uj. Ty jsi fakt frá. Nemáte náhodou někdo flow trim, kamo? Já si ho chci dát taky na armor. Jdeme jak Santina. Já už jsem právě ztratil kodexe, jakoby. Jo, tady bejska! Kde? Jo, Jsem tady. Není tam nic. Není no. Včas tady si tak, že to byla pršího bejska, co jebeš kodex, tady jsem byl 50krát. Bejska zrovna. Já jsem zrovna vypil o bejska. Tenhle den už se víceméně nic nedělo. Akorát jsme prostě byli po světě a jsme ani nenašli. Každopádně další den už byl o něco zajímavější, protože jsme šli do pršího bejsky a byl tam Václav Pine společně s Dwerbatinem. A my jsme na ně zautočili.
To je Xanty neboží. To jsem já, ty idiote! Jo, My nemáme ty trimy. mohl bych si to dělat taky někdy trim, vole. Nejsem tam, Lexe, dojde. Kde seš ty blbečku? Kamu, kam si odleď, to jsem já! Já vím! Já jdu, jsem se čau. portl, kámo, někam ani nevím kam, co to je. Pičo! Kde fajtíte? Já jsem se ztratil! Když zaplatíte Sasákovi. 5 kilo. Můžu aspoň vědět, s kým fajtím, s kým mám tu čest? Dobrý. Kdo z vás má ten trim? To by mě zajímalo, kolik ti zbylo, ty vole. To je co při ten fightem je chytrý, co? Amo, já nemám peru už v inventu. Hezky. Bych se ještě, Tak si píchej to, kámo, zkus drhnout. no. Něco vyteklo. Počkej. Já jsem odešel, kámo. Já jsem odešel už. Fakt? Já jedu. Jo? Víš co? Já jsem třeba ze začátku z fightu, já jsem fightil s totemem v ruce, kamo. Já jsem celou dobu mačkal shield, ne? Já jsem si až pak potom jakože zjistil, že já ho nemám. Ale Jen tam, tak najednou zase taky, kámo, pod ten. A to, jak se píchejte, já už nejdu fightit. Já už nemám hlavně pořádně jakoby... Kamo, já jsem si žal hrozně moc gapů, kamo. Na to Já ti doplním, já už jedu, už otradám ten. Jo, já jedu. Ale já mám rozbitý armor, kamo už. Kam Rozhodli jsme se, že nebudeme nic pokoušet. Radši jsme zvolili taktický ústup do Hogový bejsky. Z toho důvodu, protože za 6 hodin bude end fight, na které bych docela rád došel. potřebuji si doslova mennout, kámo. Že doslova. Já jsem tam ztratil jeden očep, kurva. Fakt? Ty jsi fakt čaknul no čepl? Jo, kámo, ti šlo na mě 2, protože ty si tam to, že... Jo, já jsem zrovna odešel, no. Protože jsem se potřeboval... A oni... Tu jsme si udělali menší stežku a taky získali nový spojence. Každopádně tahle stežka dlouho nevydržela. Protože Verpeltinův tým na nás zaútočil a naši bejsku, nebo stežku, chcete-li, našli pomocí cheatů. A asi 10 minut před fightem se to řešilo a nějak nevyřešilo, takže end fight se musel odsunout. Každopádně já jsem získal své věci zpátky, za což jsem docela rád, protože teďka jsem mohl být na fightu. A tak. Je to jedno. Dobrý, mám to dobrý, mám to dobrý. Já tam jdu. Já nic nemám. Vaši Ještě tam máme chodit. Je. Opravil. Můžete jít, můžeme. Utěk! Zůstaňte domů! Já jdu nahoru, jak zakrystám. Lukáši, kámo, Ale pojď my na ten nemůžeme- krystal. To je za schody, kámo, Ale protože nemůžem jsem stínovat. prostě- Se nebaví. Ty prase vypadni. být. Aha, tu je. Je vylíhovaný. Ty nechaj mi ho. Aha, to je někdo, no. Bro, Kde je ten v tom zeleném trimu, kámo?
Sorry, ale já nemůžu dát jako 2v1. Já nevím, kdo to je, kámo. Já prostě nevím, kdo to... Čau, Xantena. Jsem za tebou. Jdi do píče. Co ty mě do jdi do Bro, Endermani, skoro vybuní, vole. Já ukázat, Endermani by ubrali více k Holgo. Lix, Teda ne bacha, Holgo. fajtíš Jesse, vole. Já vím, no. A ty Co? proč jdeš po Ne, mně? ne, Fakt, proč tady furt je ten Noxy, vole, když je mrtvej? No, má nový věci asi. Zabít rabeta. Já neumím popovat ty shieldy. Rabet dead, skoro. Dostávám target do Joxyho, pomoc. Jde si. Priamy mid. Jdu. Tam má skáču prostě do kobebek sám. Jsem přímo na midu. Dochází mi toho fireska. Těkám. Jde si. Vidím rabeta. Jsi u rabeta? Dávám si na čepo. Ne, už jsem v pohodě. Musím si dát čepo, lebo nemám fire resistance. A crazy weba. Já zabil kebaba. Jo, má strašnou killauru. Tak vravím. Já už nemám ani strange. Tohle zabije, ano, tohle. Ne mě. Jaký ho mám zabíjet? Tohle, ano, tohle ve vodě. Ten dál ve vodě. Nebreč. Jo, Lexi. Já nevím, kdo, já nevím, kdo, sorry. Já se potřebuji, Nevím, co se věci. Někomu něco duplo. to je. Dobrý, kámo, tak Já možná jsem- mají actually všichni cheaty. No, ten tady Jesse. 15 FPS, takže. O mě jde 50 lidí, už, kámo, já dostal target. Dobrý, já dojen na vejmčku a Jesse. On Já nemá někde firesku, mám. on nemá firesku. Oh, konečně. XP boty. Ale jo, to je... Pojď. Nice! Pane bože, let's go! No pojď Jesse, Pomoc. pojď. No fajti. Já dostávám 2v1, by the way. Jo, tak Já kámo, fajtím Jesse. Tapek se na mě ani nekoukal a zničil mi shield, mi chce říct, jo. To je jako reálný. Jo, oni mají cheaty, kámo, oni mají prostě cheaty. Vajíčko tady není! Není? Ne, není tady. Je nahoře asi. Není nahoře, já jsem na 0-0 a zmizel tu. Tak kde je, kámo? Fajtím Mám Joyce. ho! Já jsem ho našel na zemi zničené. Dobrý. Já jsem ho našel na Jdeme, zemi Joyce. zničené, kámo. Já jsem jí mal plošinu a ta plošina zničila se. Mám jít do overworldu okamžitě? Jo, běž. Jo, Nebo se odej jdi, do Ecky. Já nemám firesku, kámo. Prinap. Mám Joveckého. GG. Víte co? A bude Pavel zabít Jost, jo. Já nemám firesku, já jako nic nevyfajtím, kámo. Ani já. Já jsem jakože úplně cooked, jakože úplně. Já už nemám ani... Já už ani nemám speedky, kámo. Tady dole, kámo. Co? Já ho nemůžu hitovat, kámo. Jak bys to nazval? Tak já jdu k tobě. Noxy má trapku, nechoďte na spawn. Tam ten Nedrowský má tam trapku podle mě. Ani na tom. Na tom třeba honit třeba. Kde je ten? Autokliker. Kámo, já nedá... Počkej. Já nemůžu Kde hitovat, jsi? kámo. Kde jsi? Já nemůžu hitovat! Já nemůžu hitovat! Já taky žeru noč, kámo, mně je to jedno. Jdeme. SSák. Co je? Kámo, já nemohl hitovat. Tou dobu já jsem nehitoval, kámo. Mě to nehitovalo. Mě jo, taky ne. Jo, a by the way, mají cheaty, jo, celou dobu. Jo, máme cheater, kde jsem SSák mám na klipe, jak tento typek kebab cheatuje. Já byla srdce to Musím jít, jo. Pojďme pryč. Nechcete jít pro Elitry, nebo... No,
No, Lukík jde po Elitry. Ok, dobrý. Tak jo, tak jdeme domů. To tam do ruky radši nikdy nevíš. No jo, actually. Ja by som nešiel na spam, podľa mňa ho trapli. V tuhle chvíli jsme ovládli celý server, by se dalo říct, ne? Zabili jsme draka, získali jsme dračí vajíčko a jako jediný na serveru máme mejsku. Za mě to je jediný důkaz, že jsme vyhráli a ovládli server. Protože za mě nikdy nedokážeme ovládnout všechny, až nic nedají podat naší vládě.